pokud chceš mít pravidelný sex, nakup 200 klíče s kodem na ty snacks. Oh my. Takže snacks mi tady poslali nějaký chálečky na krabici. Jsou tam nějaký sladký, slaný, kyselý, ultrakyselý věci. Snacks jsou tak mega hot, že z toho na ty spoteče pot. To si hul. Můžeme začít tou kolou, abych to měla otevřený pak na tady to všechno, protože to pak budu zapít. Všechny tady ty extrémky. Je to normální Coca-Cola, ale League of Legends edice. No tak normální zero kola. Možná trošičku jinak. Plně cítím, jak se mi zvyšuje skill. To si nechám až prohrát lolko. Ale jinak v podstatě kolos normální. Dál bychom, když tady máme už ready to pití, tak bych šla na ty taky možná. Straight up. Pustíme našeho snacks boha, pak nám DM slejde na ty snoha. Ježišmarja, hej Milsado, nechceš být básník? Tobě to nějak jde? Tak. Máme se žrat. To nevím, jestli s ním celou jednu, jakoby... Au. Ejo. Tohle bych nemohla žrat. Jen tak. What? To se omlouvám, ale... Víc nežádám. Vykantrovala bych to něčím... kyselým. Zkusíme ty Brain Blasters Sour Powder with Lolly Dipper. Anyways, další věc je tam Brain Blaster, což je takový to lízátko. To si dipujete do toho powderu. To lízátko je strawberry flavor, jahodový. Hej, to je mega. To lízátko je mega dobrý. OK. Jdem to dipnout. I mean, je to kyselý, ale rozhodně méně, než jsem čekala. To dává brain damage. To mě už nejde udělat víc. Já jsem hráč lolka. Tohle je actually dobrý. OK, tak Twinkies. Další. Kámo. Mě to úplně něco připomíná. What the fuck? Tam je náplň. Já jsem myslela, že to je takhle suchý jenom. Kámo, ty vole, tak tohle je falka. Creamy filling. OK. Tohle tak. 10 z 10 nebo 9 z 10, abych zase jako, abychom si nechali trošku místo, jako. Se omlouvám, tohle dojím celý. Twinkies to je taková chálka, až se mi z toho zvedá ta moje zápalka. What the fuck? Kámo. Stop it. Ale můj jazyk mi nepoděkuje. Vypadá to takhle, jsou tam takhle rozdělený bombonky. OK, tohle už je na scale 5, takže by mohlo hitovat trošku. Aspoň něco na tom streamu bude hot. OK, let's go. Au. What? Já jsem zapomněla, že to pálivý, já jsem řekl kyselý. Na tom byl nějaký prášek pálivej. To je jak kdybys jedl lávový kámen. Kámo, mě úplně vedro. Jestli někdo máte rád pálivý věci, tak tohle je pro vás. OK, no, doufám, že teďka ucítím ty ostatní věci, protože mám asi vypálený jazyk. Já jsem moc ale nevychytala, já jsem měla dát tu čokošku první. Teď neucítím pravou chuť. OK. Voní to mega dobře. Tam milk chocolate with puffed rice a tam taková rýže, nevím, jestli to jde vidět. Takový kuličky. Tohle docela uklidnilo ten můj jazyk.
Uhovém, dobrý. OK, a poslední věc, super sour gunstick. Vypadá tak párek. Tam je náplň. Voní to dobře. Tak je to hodně kyselý. Ale chuťově ta příchuť je dobrá. Tohle je watermelon. Neboli vodní melon. Hele, já zase říkala, že si dám v vozovkách challenge. Sežeru jedno celý to takis. Protože jako už jenom ta půlka byla hodně. Takže vracíme se k takis a zkusím sníst jednu celou. Takže bye. Na začátku vždycky nic. OK, ale můj jazyk už si trochu zvyknul na tu pálivost. Takže to není tak... OK. Není to tak hrozný jako na začátku. Ale stejně to hituje. No nic, to je všechno. Děkuji Snacks za zaslání a kdybyste si chtěli něco z tohohle koupit nebo cokoliv jiného, nějaký neobvyklý mňamky, tak máte dole slevový kód na ty zpět a na objednávky na 200 korun. Takže už tě mrkněte.